Hranice lásky, tak se jmenuje nový film Hany Wagnerové a Tomáše Vinského, který si odnesl cenu filmových kritiků z festivalu v Karlových Varech a o kterém se mluví jako o jednom z nejodvážnějších letošních filmových počinů. Ústřední pár v něm totiž zkoumá hranice vlastní otevřenosti, sexuálních zážitků s jinými partnery, případně žádlivosti a lásky. Herečka a spoluscenáristka Hana Wagnerová přijala pozvání do DVTV. Dobrý den. Dobrý den. Chápu to správně, že role herečky už vám byla těsná. <laughs> uh, no, uh... Role herečky mi nebyla těsná, zároveň jsem si přála asi hrát třeba i jiný typ rolí, než mi byly nabízený. A vzhledem k tomu, že jsem strávila nějaký čas v Americe, kde vlastně to, že si herci píšou nebo produkují dokonce, nebo režírujou filmy, ve kterých hrajou, je celkem normální věc, tak, tak jsem si nějak vlastně, myslím si, v mysli dovolila si vůbec s touhletou cestou vydat. A vzniklo to tak, že jsme se s Tomášem setkali asi, myslím si, před sedmi lety a on zrovna nedostal grant na nějaký svůj film v Polsku, a já jsem mu říkala, že už by si měl přestat stěžovat, a že by si měl něco vytvořit. A on říkal, tak potom pojď napsat se mnou. A tam vlastně ta cesta začala. E, jako rozumím tomu, že jste chtěla hrát nějaké role, které vám nebyly, nebylo jim dáno, mm -hmm. ale vy jste si napsala pro sebe roli, která minimálně teď podle toho úvodu a i podle dalších scén vlastně je mm, jako trochu výjimečná. Prostě. Mm -hmm. Musíte tam pracovat s nahotou, mm -hmm. jako s explicitním vyjádřením pohlavního styku a tak dále. To jste chtěla. No chtěla jsem roli, která bude komplikovaná. Myslím si, že jsem uh, velmi často dostávala, nebo myslím si, dostávala jsem velmi často role policistek od expozitury, uh, pak jsme natočili Zakázané uvolnění, od té doby jsem dostávala hodně nabídky na uh, romantické komedie, mm -hmm. Čehož jsem si vlastně vážila, je to hezký, ale zároveň e, jsem hodně toužila zahrát si v nějakým psychologickém dramatu, e, v nějaký křehký studii vztahový. A měla jsem pocit, že jsem v nějaký škatulce, ze který se mi úplně nedaří vystoupit, tak, e, tak jsem teda vykročila tímhle směrem sama. Dobře, rozumím. Proč to trvalo sedm let? No, tak protože jsme s Tomášem oba byli v rámci scénáře Debitanti a... Tak udělali... máš byl i v rámci režie debitant. Má pravdu, no. Tomáš byl, jakože to je jeho debit uh, celovečerního hmm. filmu. A udělali jsme všechny možné chyby, které jsme udělat mohli. Napsali jsme první verzi scénáře, kterou, když se podívám teďka zpětně, tak mám pocit, že by to byla hrozná ostuda, kdyby ten film vznikl. Uh, byla velmi vlastně černobílá Mm, nechali jsme se zavíst, hele, poslouchali jsme vlastně tolik názorů, až jako vznikly verze, který, myslím si, chtěl říct všechno a nic. Mm -hmm. A až v té poslední fázi přišel Olmo Omerzu, což je výborný mm -hmm. slovenský režisér, který je kamarád Tomáše Vinského a vlastně nás upozornil na to, že jsme z té cesty toho, co jsme úplně původně chtěli říct, dávno sešli. a tím, Všechno jsme špatně začne to V podstatě, to znovu. No. tak je. jsme napsali verzi číslo 20 a... V mnoha recenzích nebo vůbec článcích, které o tom filmu píšou, hmm. tak je psáno, že to je článek o polyamory. Hmm. Že to je film o polyamory, což Ale není. vlastně mám pocit, že není. Není, není, není. Je to film o čem je? O otevřeném vztahu, je to film o upřímnosti ve vztahu. A o otevřený vztah to je ve smyslu tom, že prostě se to jako otevře hmm. a je možno mít sexuální partnery všude kolem sebe. Jo, že žijete v jednom páru a zároveň máte dovoleno se stýkat sexuálně i s někým jiným ale zároveň si o tom uh, musíte jeden druhýmu říct. Je mm -hmm. tam vlastně ta upřímnost toho, mm -hmm. co vlastně oni říkají, že je v naší společnosti daleko víc tolerovaná nevěra. Uh, něco, že vám někdo klidně na párty řekne, že má milenku a všichni řeknou, jo, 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 to jako mm -hmm. chápem, to se vlastně běžně děje. Ale uh, oni říkají, tak když tyhle ty potřeby většina z nás má, tak bychom se měli začít chovat jako dospělí lidi a říkat si to otevřeně a s nějakým respektem to tolerovat. Vy jste před těmi sedmi lety hmm. s Tomášem Vinským mohli jako přijít k jakémukoliv tématu různému jinému, ale skončili jste u tohohle? Hmm. Jako předpokládám teda, že jeden nebo druhý nebo oba jste vlastně něco takového řešili? Že jste usoudili, že to je jako řešení hodná materie? No, neřešili jsme otevření vztahu, hmm. ale řešili jsme nějaký osobní vztahový krize. Oba dva vlastně v té době. A. Ptali jsme se sami sebe i vlastně jako okolí, koukali jsme na vztahy v našem okolí. Ptali jsme se, jak moc může člověk být sám sebou, jak může být upřímný, jak může být svobodný, jak to může dopřát partnerovi, co to vlastně znamená, nějaký, jako, jakým stylem udržovat vztah nějak s nějakou jiskrou, co dělat v období krize. Vlastně jsme cítili nějakým způsobem, že tohle jsou otázky, které nás spálí, na které neznáme úplně odpověď a vlastně v tom našem filmu vnímám, že. Že ta sexualita je nějakým způsobem symbol spíš té komunikace, než že by to byl primárně film o sexu. Je to vlastně symbol toho, co oni řeší, mm -hmm. jakým způsobem se k sobě dostanou, jakým způsobem komunikujou, co potřebují, co jim schází, jak jsou upřímní sami k sobě, jak rychle to dokážou sdělit tomu druhému a to jsou vlastně nějakým způsobem univerzální otázky, jsme měli aspoň pocit, který si pokládáme my a spousta našich vrstevníků.